Pomixovala jsem kuličky, spojila jsem směs do brutek, tentokrát zase nějaký další originál. Takže z čeho je těsto na kuličky, zlaté lněné semínko, kokosový olej, kakaové máslo, kokosový cukr a směs sušeného ovoce, kustovnice, mochyně, hrozinky, ananás, datle. Od každého trochu, záleží na množství, které chceme tvořit. Jsem vytvořila zhruba takových 30-40 kuliček a měla jsem takovou menší misku, odhaduju 400 gramů, 500 gramů, půl kila, tak zhruba. A chutná to skutečně zajímavě, výborně, je to taková ovocná chuť z toho sušeného ovoce. Já jsem chtěla oranžovou barvu, tak ta tam úplně nezůstala, ale ta mochyně uvnitř a kustovnice, tak ty jsou vlastně do oranžova. Takže dobrou chuť.